Ahoj, já jsem Niky, teda vlastně jsem Berča, ale Niky je přezdívka. A teďka tady zahraju Morituri Desoltant od Karla Kryla. Jo, a prosím vás, tohle hraju poprvé, takže to asi možná nebude moc dobrý, jo? Tak to je všechno a možná ještě něco natočím. Díky, že jste tohle viděli a doufám, že se vám to líbilo. Ahoj!